začíná letos již pátá jízda důchodců do Hradeckých lesů. Vláček bude opět řídit pan Bachtík, kdežto slovem provázet bude tentokrát nová pracovnice městských lesů, paní inženýrka Aneta Ješková. Kromě obyvatel Harmonie 1 jede dnes do lesa malá skupinka důchodců od Petrofu a také čtyři důchodci z Roudničky. Malá zastávka u zděné boudy kvůli výměně pneumatiky. Teďka stojíme tady, to je zděné boudy. Tady je když tak pak ten okruh, to tento cíl. Takže malá zastávka byla užitečná. První zastávka bude u Rytířského hradiště. Naši seniori je znají většinou z novin, dnes mají možnost spatřit je na vlastní oči. Tak když jste tady už byla? Nebyla, já jsem tady poprvé. Tak ať se vám to líbí. Podívej, a pán si taky vyfotil. Lukášku. Kuku. Tak jo. Kuku, ještě jednou. Půjdem nahoru se podívat. Nahoru, podívej. To ještě nebyli. Nikdy. Ne. Stojí to za to se podívat někam, kam se normálně nedostanete. Hele, kočičku tady má. A netopíra. Tak jde papa. A tady bude papáčarovní. Si necháme být a necháme to pouze tou formou těch stezek a hřišť. A tak třeba zase něco zorganizujeme. No tohle to máte moc hezky, tak se povedlo. No na to projekt 3 miliony to stálo a ještě do spoustu tisíce to musí natřít. Ten modřin sice hodně vydrží, ale stejně je potřeba to nějakým nátěrem. U Vlka se pro nás připravuje vepřová knihta. Ta bude posledním bodem dnešního programu. Další zastávkou je rybník Výskyt. Absolutely.
Paní Ješková nám otevřela chatičku u výskytu. Máme vzácnou možnost se podívat dovnitř. Tak to se mi líbila. Líbila se, jo? Jo. Škoda, že není moje, že jo? Tak na jednu noc by vám to půjčili městské lesy. Aby se tady měla bys tady ochranku nějakou. Ti nejpohyblivější se vyšplhali až k památníku větrné smršti. To je hrůza. Já jsem to viděla tam nahoře, že to bylo u našich, že tam to nebylo naši, že to mají. No vidá, další úspěšný houbář během dnešního výletu. A to ještě není konec. Nyní pojedeme pohádkovou stezkou a paní Ješková bude číst úryvky z pohádkové knížky paní Ponerové. Je 15 hodin a 15 minut, přijeli jsme k Mazurovým chalupám. Paní inženýrka Ješková nás pozvala dovnitř k prohlídce Mazurovy chalupy. Tady máme tohle je bažant, ale není to náš lesní bažant obecní, je to bažant královský. A pak přirůstá opravdu strašně pomalečce. Má 118 let, ten dloužkový přírůst kulminuje. Já jsem našla akurát jednu, jak se prohlídka Mazurovy chalupy končí a jedeme do Bystra u Vlka. A to jsme si
společnosti Městské lesy. Takže věnujeme se primárně prodeji a tím pěstí, toho máme nejvíce peněz. A díky těmto penězům získáváme. Hudbou šraňku je obora a v té oboře můžeme vidět daňky. Je za 10 minut 4 a vláček přijíždí. Tady spousta parušků ze srnců. Někdo si dal kafe u vlka. Nyní pěknou porci vepřové kýty. Tady je přezlatý. Tady si berte, posuňte to dál. Takže jelen zdravý, takový ten alfa samec, má hodně potravy, má dobrou honitbu a má dobré podmínky. Může to být třeba 20 let. A to neznamená, že mu je 20 let, může být v 5 letech 20 let. Menší jedinec a je vidět zase, že to nebude úplně kvalitní, protože máme tady velkou hudbu. Hned pak řeknu všem informaci, až hned se dá koupit čtvrtkový letko. Kdo ještě tady? Na kolečku. A to je pravda nějaký rudlík, že bys vás... Proč ne? Jsme tady poprvé a moc se nám to líbí, je to bezvadný. Po mnoha letech. Tady se vám nazbírá houby. A vy uděláte sbírku, že jsem si kvůli vám zničil botu za 100 korun od Číňana. A za to ti dám dobrýho hodina. Ježišu, zas. Jako Brežněv. Po botu jsem přišel, Jaruško, jo? Chci sbírku na nový boty, jinak vám nic nenazbírám. Do toho, jo? Tak prosím vás, dostává to paní Korčová. Ano. Takže se o to budete prát jako minule. A zítra bude houbovej guláš, hurá! Jménem vás všech poděkovat naší slečny nebo máte tady paní průvodkyni za hezký výklad a hlavně bych chtěla poděkovatí děvčat. Ano, já vám moc děkuji, že jsem to s vámi dneska také moc líbila, já jsem se na vás těšila. A zpětám, že teda se to povedlo. A moc nemluvte, protože za chvíli budete chraptit. Ahoj!
pořádný boty, je krásný. Hezký výlet pokračoval o den později v klubovně důchodců v Harmonii 1 chutným houbovým gulášem.